Doufám, že se vám tady bude líbit. Jinak funguje to tady ten způsob, že jdem 4 kvalifikace po 5 minutách a vzhledem k tomu, že je nás tady málo a bylo by to rychle, tak si uděláme ty finálovky po 7. Aby jsme si zajezdili víc. Bude ale dobíjet. No, tak když bude potřeba na dobíjení, tak se počká. Má to vlastně jako by uzavřel, že jo, a kluci už prostě přezbrojou na asfalt, přečítají trénink Čelákovicí v neděli, dají si voda asfaltový, takže prostě už to vypustili. Jsme taky už uvažovali o tom, kdo z toho udělá trénink, ale počasí bylo docela pěkný, ale naštěstí jsem taky uvažoval. Naštěstí to nevyšlo. Příště budete moct přijet na asfalt, když to je to hezký, to maličký technický. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Číslo 2, 1, 3. Jedna. Do konce jízdy. Pořadí pro čtvrterinky. Minut do konce jízdy. Pořadí po druhé minutě 22, 1. Pořadí po druhé minutě 1, 2, 4, 3, 6, 5. Pozor, nádobí, aby nejeli. Po třetí minutě 1, 2, 4, 3, 6. Pánové, to byl dvojitý salto, ani tam, jo? 4. Můžem?
umístil Raul Aleš. Tak příště do Opru. Příště do No, to je taková brukáva pro ruky. Trošičku tam otlučem. Opíky jsou pro důchodce. No, právě. Tak. A první místo Miroslav Čer. A to nepolezem žádný první tak už vylezem, ale pak je dolů. Tak si dejte památku na nás. První místo České Dubrova. Nečekáš vůbec, To je něco, že nehojíbá, že prostě jako si tam jako tak víš, že jsou takovou jde ze stopy, že jo? Ne, tady ho mám auta. Poběž. Druhý místo, já jsem malý. Kdyby si postavili pokaždý na stejné místo, jsou stejným týmu, trochu jako Inteligentní. Pro ty reportéry, co tady tak čekají na to. Na škola se dostanou ty lepší. První místo Radek Rosmý. Že jí tam mydíš, ona je ale naloží do... Jo, to je dobrý, to je taky rozumím. Že jo? No, tak to mají ta třeba byla bombová. Ale ten výjezd si Jo, no, odzadu takhle celý. Ale ano.